Čus lidi, vítá vás Kuba YouTube.cz. Po dlouhé době natáčím. Teď tady mám jenom 8 minut rozehraný zápas. To nevadí. Vítám vás u Dream League. A jdeme hrát. V týmu mám Roberta Soldáda a pak už jenom nějaký blbý, jenom Adána. Antoine Adán. To je 70 golman a ten je docela dobrý. Koupil jsem se před chvílí, takže nevím, ale doufám, že... A je to první gól Roberta Soldáda. Je to velmi dobrý hráč. Takže změním a dáme číslo na jedničku. V téhle hře se dají mít barvy drezů, čísla, kopačky. To byl hezký zákrok od jejich golmana. Dali hlavičku, posunuli dopředu. Tak. Teďka hezky zachránil. Tak, to bylo rychle dopředu. Adán nemusel vytahovat zákrok. Adán rozehrává. Dobrá rozehrávka. Roberto Soldádo dává druhý gól. Teď jsem to neukázal, ale tady si to můžete pustit, zastavit a přiblížit. A tady se to dá i uložit. Je to 2 minuty. První poločase se hezky vytáhl Roberto Soldado. Mohl by si dát hat-trick. Špatná přehrávka. A je to hat-trick Roberta Soldáda. Vážně jsem měl pravdu. Je to hat-trick. Takže je to velmi dobré. 3:0, 60. minuta, druhá. Teď rychle rozehrál na bránu a teď foul od Sarese. Teď jsem dal pozor a dostal jsem za ten gól. Nestihl chytit Adán, ale šel tam.
to dobrý zápas, zatím 3-1, hat-trick, to ale jsem už říkala. Teď je hezký Adam, krásný zákrok a teď ještě Vera. Vila, ne Vera. Krásná přihrávka na Roberta Soldára, teď je to hrotový útočník. Měl by to tady někdo protáhnout, ale obránce se sejmul. Krásný centr, krásná střela. Robert Soldára. Ale nebylo to točené. A je to konečný čas. A Roberto Soldado dal dobré góly. Dostali jsme za to 24 korun. Mrknu na nějaké hráče. Ještě za 100 si někoho koupíme. Tady si tak někoho budu kupovat. Mrkneme si už. Ano, můžu už hrát do charty. A on má 62, takže ho tam nechám. Něco, ale jo, necháme ho tam místo. Jo. Tak. Hop. Tak, nevím, co se děje. Nebo ne. Aha, co to je? Ne. Jdeme dát si rychlý trénink. A dáme krásná rozehrávka. Centrem. A hezky Adam vyrazil. Tyjo, tak tohle byla hezká střela, ale pokračuje a hezky dá gól. Tak to bylo velké očurání. Toto se teď už nepovedlo. On si dal vlastně nějaká a takovýho to vychytil já. Hezký zákrok. A střela z dálky nepovedené. Hezky střelí Falcao. Teda Falcao. Soldado, já se ho pletu. Protože hraju ještě to mám v tabletu a tam
Mám Falka. A Vera netrefil znovu. On ten Adam fakt chytá hezky. Měl si dal vlastňáka. Teďka doufám, že tam je Vera hezky střelil, ale nepovedlo se. Hezká hlavička. Já bych chtěla dát nůžky. Teďka bude centrovat. Střelil to moc daleko. Adam, nádherný zákrok. Ne, povedlo se očůrat Falka, teda Adama. A teď ještě dáme penalty. Ne, já jsem to přestřelil. On střelil takovou šibenici, já jsem se netrefil. Dobrý. Krásný losoda. Krásný základ. Tak a to je pro dnešek vše. Čus.